Pavu Jelínek, obránce, který bodoval ve všech čtyřech českých zápasech na tomto šampionátu. Sladký, jo, celé to gól! Tomáš Sladký, čas 1:49. Tak tohle je nádherná situace, to se málo kterému týmu tady na šampionátu povedlo takhle zaskočit finský tým. Vidíme radost českých fanoušků, kterých přijelo více než 120 na dnešní utkání. A Tomáš Sladký jenom potvrzuje, že skutečně patří mezi opory českého týmu na tento šampionát. Pojďme se podívat, velice rychlá akce, Jelínek, nádherné rozehrání. A viděli jsme Sladký z zády k brance, backendová střela po Tomašíkově nahození. Podíme se ještě jednou. Brankář Toivoniemi to nemá na tomto šampionátu vůbec jednoduché, protože těch zákroků nemá rozhodně tolik, kolik by potřeboval na to, aby byl v tempu. Teď nastane velice nepříjemná situace. Ano, protože Finové jsou bezkonkurenční v přesilové hře, nejlepší na turnaji. 8 branek početní výhodě na využití převahy 5:4. Potřebují Finové minutu. A tentokrát sekundu Terrotitu, čas 28:58 a je vyrovnáno. A já vidím jenom trenéra Trnavského, jak se rozčiluje na Chrápka, protože naši hráči se skutečně připravovali zejména na Terrotita. A tady, přestože šlo o oslabení, tak takového hráči samozřejmě nemůžou nechat nepokrytého. Nevím, jestli tam byl nedohoda obrany s gólmanem Kavkou, podíme se ještě jednou. Pojďte se, Titu úplně vpravo volný, samozřejmě pro střelce takového formátu jde o velice jednoduchou práci. Myslím si, že Chrápek spolehal na to, možná tam ta dohoda byla, že to bude pokrývat Kavka, ale samozřejmě, že to nelze tady z komentátorského stanoviště komentovat. Terrotitu se nemýlí v takovýhle pozici. Richter velmi protáhl svůj předchozí interval, nemohl vystřídat a proto a teď Trnavský nemůže nasadit do hry, proto nasazuje Šepka. Přesně tak. Ono to nebylo jenom to poslední střídání, předtím tam byly i v těch situacích jiných. Ale pozor, to je druhý finský gól! Teď si Češi vůbec nedali pozor na Harryho Forstena. Já se obávám, že ten gól šel právě přes Dana Šepka. Asi to teď uvidíme. Ono je velice těžké naskočit takto do utkání. Je škoda, že tu pasáž nezvládáme, protože Fini nás nejsou zas tak nebezpeční. Oni jenom čekají v podstatě na takovéto naše pochybení. Podívejte se. Jervy, velice rychlé rozehrání. Úplně křížem hřiště a teď to uvidíme. Podívejte se ještě jednou, Dan Šepek. Šepek byl asi moc vytažený vepředu a nezabránil té křižné přihrávce, i když nestřílel jeho hráč, to také nutno říci. To není přímá chyba, ale Dan Šepek měl více zahustit ten prostor. A Dojč. Friedrichova střela bez přípravy od pravého mantinelu Jervy. Zásah vysokou holí, zřejmě od Martina Ostranského, pískají švédští rozhodčí, ano, Timo Toivonen se držel za koleno Ostranského zásahu. Forsten. Výborně, Marek Dojč, teď je škoda, že se uklapil trošičku, ale Forstena odzbrojil velice dobře. Larry Forsten a před brankou bohužel volný Jerry. Friedrich mu dopřál jenom chviličku prostoru a Finové odskakují do vedení 3:1. Teď se ukazuje, jak je nešťastné, že Marek Dojč se zbavil toho míčku, který tak pěkně vybojoval. Jervy nebyl nehlídaný. Uvidíme, že u něj byl Friedrich, že ta obrana byla dobře zastavena. Každopádně Kavkovi tam prokousl míček pod tělem. Teď se podíváme ještě jednou. Tady ještě jednou ta nepřesnost Dojčová. Tady Kohonen, vybojoval míček a teď se podívejte. Pod tělem Kavkovi proklouzl míček a přestože Friedrich byl u Jervyho, tak Jervy se střelecky prosazuje. Možná tam trošičku chyběl Marek Dojč opět, který na druhé tečce vidíme, že trošičku zaspal teď za brankou a v tento moment mohl pomoci zvojit. Velice nešťastný moment je vidět, kolik nebo jak málo prostoru respektive stačí finským hráčům k tomu, aby se prosadili. Jervy se jako střelec na tomhle turnaji uplatňuje po druhé, svědčí to o zatím nižším příspěvku jeho formace, ale v pravý čas. Titu. Iverinen. Vehkaoja. Savolainen. Vika Kohonen. Vehkaoja. Savolainen. Tyčka po střele Miki Savolainena.
určitě to chce znovu se skoncentrovat a hrát tak, jako jsme hráli doposud, nepropadat vlastně nějaké panice a nerozkouskovat tu naší hru, ten důraz, nechat se zastrašit, podívejte se, kolik tam bylo prostoru vlastně pro finského obránce. Kukola. Ventinen. Ventinen stále a Esa Jusila si seběhl do prostoru a znovu propálil Tomáše Kafku. Dva finské slepené góly, čas 44:09. Toto je to, co jsem říkal, finský tým to tady na šampionátu předvedl již několikrát. Oni skutečně samozřejmě po jakémkoliv gólu jsou psychicky nahoře a hraje se jim lépe, ale ne, teď tam byly už naše chyby. Uvidíme Aleše Zálesného, který vlastně nereaguje na ten pohyb svého hráče a pojďte se, Jusila z pozice obránce si se běhl, od Ventinena dostává přesnou sehrávku a v podstatě velice jednoduše, Kafka absolutně bezmocný, Kafka se přesouval k další tyčce a podívejte se, nestihl se zorganizovat. Jelínek. Němu Hyvärinen a Hyvärinen přijímá dlouhýma rukama, obral Jelínka, Mika Kohonen a gól! 1. No teď tahle první finská pětice ukázala, v čem je její síla. Hyvärinen samozřejmě je vynikající ve forecheckingu a uvidíme, že zcela čistě obral Honzu Jelínka. Potom už to bylo jednoduché velice pro Finy. Je to škoda, že se dopouštíme takovýhle chyb. Ještě jednou se podívejte, jak si složitujeme tu situaci na nejlepší vlastně finskou pětici. Hyvärinen získává míček a Mika Kohonen v podstatě nekrytý. Velice podobný gól, vlastně, který jsme viděli předtím v podání Ventinena. Jervi, Mika Kohonen, Titu. Ventinen, Mika Kohonen, Titu. A Titova střela, která končí za Tomášem Kafkou 6-1. V čase 56-45. Tohle jsou mimořádné schopnosti finského střelce Tera Tita. Tak opět můžeme si prohlédnout zaplněnou Hartovou arenu, které se samozřejmě líbí tenhle stav. A teď jenom ukázali opět asi hráči finští, proč ta jejich křeslovka je tak produktivní. Oni když střílí, tak skutečně vědí, co dělají. Podívejte se dobře. Nejdříve je tam rychlá rozehra, sehrávky z první Hyvärinen. Jste viděli, jak odblokoval Garčara, takže Titu má vlastně úplně volný výhled na branku a Kafka, který se tam předtím musel rychle přesouvat z jedné strany na druhou, nezakročil dobře, ale na druhou stranu Titu opět střídal 20 cm nad zemí, nejhorší místo pro golmany. Zápas končí po druhé v řadě. Češi ztroskotali v semifinále na Finsku, mistři světa je zničili především v třetí třetině, kterou ovládli poměrem 4-0 a celkově zápas 6-1.